Pro naše dítě se zrakovým znevýhodněním jsme si vybrali hru, která se jmenuje Den Trifidů. Spočívá v tom, že si všichni jedinci až na jednoho zavážou oči a tudíž se stávají slepými. Jeden jediný, který oči zavázané nemá, je provádí. V tomto případě je to kačka Pažorková, které to zrovna dvakrát nejde. Hra se jmenuje podle knihy Den Trifidů a říkám vám to hlavně kvůli tomu, abych tohle video natáhl na 3 minuty. Z toho stejného důvodu, a taky ještě proto, aby jsme se u něj neuhryzali nudou, k tomu pustíme trošičku něco dramatičtějšího. Takže se pojďme vrátit na začátek. Jen se podíváme, jak se kačka rozbíjí, i když je vidící.